Otevřelo, dobrý. Tak. A přichází na řadu tohle. A asi bych to potřebovala nějak... Já nemám žádný výstřih. Ale nemá žádný výstřih. Když to nebude do toho cvenkat, zkusíme to, jo. Je to jako v té ideální vejšce. A snad to, zkus mluvit. Zkouším mluvit. Zkouška mikrofonu, stavit správně a... Jo, tak to zkusíme. No, dobrý. Docela zábavný, když tak jako co. V nejhorším prostě se to nepovede. Tak. Se jako nic horšího se tady dneska nemůže stát, než se to nepovede. Už se to taky párkrát nepovedlo. Dobře. Zrovna jsem chtěla říct, buď připravena, že tě vezmu za slovo, ale snad ne. Dobrý. Jako ne, už se to párkrát nepovedlo. No. Byly dva díly, které se natáčela dvakrát. Jako technicky. No, oni, ale vždycky to byla kombinace, že oni se nepovedli jak technicky, tak obsahově. Aha, no tak to že je třeba vlastně... to bylo rozvostřený a ještě něco a ještě vlastně... Jste se nějak minuli třeba nebo... No, že třeba ten host se moc jako rozkecal půl hodiny o nějakém tématu, který vlastně nebyl úplně podstatný, já jsem nějak nedokázala to, neukočírovala jsem to a tak, no. A nebo jsem měla blbý účet. Tak... Takže to... Hele, na zdraví. Dobře, tě dobře, tady. Dobře. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu v Transu. U dalšího Trans příběhu. A dnes je mým velmi vzácným hostem Filoména. Ahoj. Zdravím tě i případně všechny diváky. Ty jsi asi jediná osoba, kterou znám, která se jmenuje Filoména. Jak jsi přišla k tomu jménu? No, jméno si mě vybralo svým způsobem samo. Na jedné interaktivní divadelní hře v přírodě jsem si měla vybrat jméno pro ženskou postavu, ačkoliv ještě nevyautovaná jsem hrála dámu v nesnázích. Protože jsem byla z celého toho cirkusu zvolená jako nejvhodnější osoba k tomu hrát dámu v nesnázích. Byla jsi členkou jakoby nějakého divadelního souboru? No, divadelního, larpovýho souboru vyloženě, takových těch živých her, nás, bláznů, co si po lesích hrajem. Já vím, co je larp, já to teda nikdy jako neprovozovala, ale možná bys mohla divákům nějak osvětlit. Možná, ale nejdřív možná zkusím dopovědět, že jméno té postavy znělo Jenovéfa Filoména z Falkensteina a nějakým svým způsobem jsem se u toho jména potom... Potom jsem se u něj zdržela a ono se zdrželo u mě. A po coming outu se mi zdálo jako nejvhodnější k tomu se ho vybrat. No. A něco říct k LARPu. Já vždycky zjednodušeně říkávám, že to je interaktivní divadlo většinou v přírodě a s mečema. Protože nám nestačí samozřejmě hrát jenom scénu, ale potřebujeme se taky trošku mlátit. No. Jak moc je to podle scénáře a jak moc je to improvizace? To se liší samozřejmě. Jsou hry takzvaně sandboxové, kdy si člověk scénář píše sám úplně zcela až od začátku. Organizátor mu zajistí jenom prostředí většinou. A potom jsou velmi larpy, které se velmi odvíjí od těch scénářů, kdy každý člověk dostane postavu předepsanou. Nedostává většinou přímo dialogy, ale cíle té postavy a pak se je snaží hrát podle toho scénáře, který obdrží. A chápu to správně, že to je takový divadlo bez diváků? Je bez diváků. Zatím že vlastně herci jsou diváci, všichni, co v tom jsou zároveň diváci, že se prostě skupinka lidí sejde na nějakém místě a vlastně odehrajou si nějaký příběh sami pro sebe. Přesně tak. Jak ses k tomu dostala, k tomu larpování? Přes přátele. Asi taková nejsnazší odpověď. Ale samozřejmě, kdyby mě to nechytlo, tak v tom nepokračuju. Já jsem tě pozvala, protože tě sleduju na sociálních sítích, ze kterých nějak úplně jako příští tvoje láska k historii. A říkala jsi mi tady, že to i studuje, že jsi studovala... tvorbu historických hudebních nástrojů a historickou hudbu.
Nástroje nenutně historické, ale struné drnkací obecně od kytar až po ad libitum historickou hodnotu a teďka dokončuju bakalářský studium hry na, ano, hry na loutnové nástroje. Já jsem tě poprosila tady dneska, abys mi poslala nějaký fotky. Ještě vlastně řeknu trošku jako dopředu, že ty jsi ještě velmi řemeslně zručná, takže jsme si pak tady prohlídli nějaké tvoje výrobky, ale teď, když jsme u těch hudebních nástrojů, tak tohle to je teda tvůj výrobek? Rovnou malá ukázka, ano, to je tohle konkrétně irské buzuky, nástroj, který ačkoliv vypadá velmi historicky, tak je ze 70. let minulého století, kdy se v Irsku vzedmula vlna odporu vůči tomu, že se hraje jenom rock and roll a na tradiční irskou hudbu se úplně zanevřelo. Takže je to taková renesance té jejich tradiční hudby. Tenhle nástroj vznikl přímo pro její účely a pro použití v ní. A je to ročníková práce z třeťáku, tuším, ze střední. Mě to teda úplně jako fascinuje, jestli bys mohla nějak popsat ten postup výrobní, jako, protože to fakt vypadá úplně prostě, jako na té fotce to vypadá úplně jako přenádherně a dokonale. Jak vůbec, jako čím se začíná, jak to, já si to vůbec jako neumím představit, jak takováhle věc může vzniknout. Skoro vždycky, když se pracuje se dřevem, tak se začíná formátováním. Nebudu se teď pouštět do technologie kácení dřeva a zpracování jeho jako suroviny. K nám se to většinou dostane už ve formě nějakých přířezů, takzvaných přířezů. Z těch přířezů se potom formátují další jednotlivé díly, ze kterých se to potom dává dohromady. Člověk pořád zmenšuje a zmenšuje ty objemy toho dřeva. A to se nějak ohýbá tady na těch stranách? Ano, ano, přesně. Luby se ohýbají po tom, co se den máčí ve vodě. To se taky různí, ale pro zjednodušení řekněme, že se den máčí ve vodě, tak se potom ohýbají podle ohýbačky horkého železa. Vlastně taková trošku glorifikovaná žehlička. Co je tam takový důležitý při té tvorbě hudebních nástrojů, aby pak dobře zněly? Na co si dávat pozor? Člověk si musí dát pozor na to, aby byl precizní. Musí být sám k sobě hodně kritický, aby mu neodbíhaly míry a na začátku určitě prvních mnoho let musí dbát na to, jak to dělali starší mistři, než se pustí do nějakých vlastních experimentů. Potřebuje si osahat ty základní principy a teprve potom ty nástroje mohou začít znít dobře a ty výsledky stát za to. No a kromě těch hudebních nástrojů jsem jako u tebe na těch sociálních sítích viděla, že ty i hodně pracuješ s kůží. Že je to tak. Se věnuje ševcovství to správné slovo? Ševcovství je také to správné slovo. Obuvnictví. Taky správné slovo. Brašnářství. A sedlářství. Mm-hmm. I když vyloženě sedla, málo který sedlář dělá vyloženě sedle jenom. Uhum. Většinou se není žádné souhrné označení pro člověka, který vyrábí věci z kůže, takže brašnář, sedlář, obuvník, všechno je správně. To je něco jako zámečník, taky nevyrábí zámky. Přesně tak. Prosím tě, ty jsi mi teda poslala tady spoustu fotek, tak já bych tě poprosila, jestli bys mohla si tady vybrat pár těch svých výrobků a něco nám k ním říct. Já si myslím, že můžeme začít na začátek úplně rovnou tím nejposlednějším výtvorem, na který jsem taky nejvíc hrdá. Po letech samoučství jsem se konečně odhodlala k tomu nechat si dát mistrovský kurz v tom ševcovství, tam obuvnictví a výsledkem toho jsou tyhle kankánky, tak se tomuhle typu bod říká. Je to už vlastně profesionální konstrukce, že boty, které jsem tvořila doteď, byly metodou pokus omyl. Jsou nositelné všechny i po 8 letech třeba, ale je tam spoustu takových amatérských prvků. Ty ses to učila jakoby původně sama, to obuvnictví? Zeptala jsem se jedné kamarádky na to, jak se konstruuje střih, ona mi ho poskytla a od té doby skutečně metodou pokus omyl dlouhá léta. Jenom vlastně jsem živila vlastní nadšení
Ale musela jsem mít nějaký to vybavení té dílny, ne? To jsou nástroje, které jsou velmi specifické. Velmi specifický, je to tak. A v tom jsem měla štěstí, protože přesně tomuhle řemeslu se začala věnovat moje maminka. Uh-huh. Nějakou dobu předtím, než jsem se mu začala věnovat já, takže nějaké zázemí jsem do startu měla. Což je rozdíl oproti těm hudebním nástrojům, ze kterých mám sice, z jejichž výroby mám sice maturitu, ale to zázemí nemám. Uh-huh. Je trošku náročnější. Zatímco sedlařině se člověk může věnovat doma v kuchyni, pokud ji předtím i potom uklidí, tak výroby hudebních nástrojů úplně ne. A teď teda jsi absolvovala nějaký kurz. Přesně tak. Uh-huh. A tohle je teda výsledek, tohle botičky jsou výsledek kurzu, toho kurzu. Tak. A jak vůbec, jako kde vezmeš ten design? U bot je strašná spousta, nebo strašná není asi to správný adjektivum, ale velká spousta designů již existujících, ze kterých se dá hrozně krásně vidět. Naši předkové byli, co se týče obouvání, velmi nápaditý a tohle je konkrétně tenhle model konkrétně vychází ze střihu z konce z 19. století. A což ten střih si sehnala kde? Střih mi vytvořil mistr. Mistr pro účely toho kurzu. A nicméně mi říkal, že pro střihy mám docela cit a ačkoliv mám nastudovány publikace, jak se to dělá, stejně to nakonec vždycky dělám podle pocitu, který to určitě taky vyžaduje. Proč jsi rozhodla zrovna pro tenhle ten model? Protože to byla výzva. To bylo složitý. Přesně tak, je tam spousta prvků, které jsou. Teďka nevidíme podpatek, ten je vidět na některé z těch. Dáme jinou fotku. Pokud jsem ti ji poslala. Pokud jsem ji poslala. A možná jsem ti poslala jenom jednu. To nevadí, tak to do videa ji potom dáme. Dobře. První konstrukční prvek, který jsem si chtěla zkusit a byl výzvou, tak byl zip. Uh-huh. Věc, se kterou jsem předtím nepracovala. Potom podpatek vyšší než jenom zdvojení podrážky, což je svým způsobem velmi jednoduché, ale. A ten podpatek už, ten jsi taky vyrobila? Podpatky se většinou dají koupit jako polotovar. Ano. Mm-hmm. Tenhle konkrétně je litý z plastu, dají se samozřejmě vyrobit nebo koupit vyrobené ze dřeva, ale co si budeme říkat, plast je trvanlivější a trošku vděčnější na práci s ním. A říkala jsi, že tam je zip, ale já tam vidím teda jako očka a tkaničky. Samozřejmě, může být obojí. Jo, potom, ten zip je tam schovaný někde. Ano. Potom, co si člověk tu nohu hezky stáhne, tak kdo má čas se pořád šněrovat do vyšších bod, vyšších a vysokých. Jasně. Dobře, tak pojďme si ukázat ještě nějaký další tvoje výrobky. Dobře, tak asi můžeme pokračovat třeba těmahle. To jsou jedny z prvních bod, co jsem kdy dělala právě metodou pokus omyl. Střih mám ze stránek Britského muzea, protože tohle je nálezová věc. Konkrétní tenhle model se nalezl na potopené lodi Mary Jane. Aha. A od té doby. A jsou teda z jaký doby? Středověk, 13. a 14. století. Jo, takže to je replika vlastně jakoby historických bod. Svým způsobem, s drobnou úlitbou pro dnešní použití, jakože podrážka není celokožená, ale je tam guma. Nepotřebuju mít brusle. Chápu. Můžeme nějaký teda další ještě? Dobře, můžeme plynule pokračovat. Tak přesouváme se k obuvnictví, k brašnařině. Ano, přesně tak. Tohle jsou moje oblíbené penálové kabelky. Tvarem je to vlastně dutý tubus a myslím, že to je velmi vděčný a jednoduchý tvar. A kůži se barvím sama, jakože pořídím v přírodní úpravě, respektive bez úpravy, a potom lihovými mořidly. Dociluju barev, jakých chci a někdy i jakých nechci. A tyhle ty jsou zrovna barvy, jaký chceš. To celé jo. Přijdeme, že docela jo, co říkáš. Jo, ty vypadají nádherně. A to rovnou teďko se zeptám,
ty tvoje výrobky, ty si vyrábíš jenom pro sebe, jako pro svoji radost, a nebo třeba, když by se to líbilo divákům, divačkám, tak ti můžou třeba napsat a můžeš třeba něco vyrábíš i třeba na zakázku? Určitě můžou. Trvalo mi poměrně dlouho se k tomu osmělit, protože jsem si pořád nepřipadala dost dobrá. Nebude se to líbit, nebude to fungovat, kdo by chtěl nějakou blbost takhle ode mě, ale myslím, že už se zvolna osměluju k tomu, že zakázky přijímám. Já tě teda sleduju na Facebooku, máš i Instagram? Instagram nemám. Nemáš, takže máš ten Facebook. Můžeš dát Facebook? Odkaz na tvůj profil do Určitě popisku? Určitě můžeš. Kdyby to někoho zajímalo, se kouknu Kdyby na tvoje produkty. Minimálně to může posloužit jako portfolio. Jsou tam fotky, které jsem ti naposílala, i některé další. V podstatě to zachycuje můj vývoj, protože jsou tam i úplně staré věci, které jsem tvořila, když mi bylo třeba 14, ještě před odchodem na střední, jsem se tak doma prostě pro radost a značení tomu věnovala. Tak, můžeme ještě něco? Můžeme ještě tak třeba ještě pásek. Pásek jsem taky schopná udělat. To jediné, co od vás potřebuju, je míra v pase. Pásek je jednoduchý, že jo? To je pásek jednorozměrná je poměrně... věc. To ano, je jednorozměrná ano, ano, věc. Ano. 1D. A jeho budoucímu nositeli vycházím vstříc v tom, že ta míra, kterou mi pošle, je prostřední dírka. A tím pádem mám možnost i trošku přibrat, i trošku schodit. Ale tak ono se říká, že vždycky by tam měla být ta prostřední dírka, že když člověk jako... zhubné, tak by se ten pásek měl nechat zkrátit, aby vždycky prostě ta... Je to profesionálnější a elegantnější, ale přeci jenom přes léto člověk třeba sportuje, chodí ven, tak hubne, a přes Vánoce zase potřebuje tu dírku navíc a nemusí si kvůli tomu hnedka zkracovat nebo dokonce prodlužovat pásek. Tak a dáme si asi poslední věc nějakou? Asi poslední věc, tak dobře, když už jsme odbočili od těch bod, tak už se k ním nebudem vracet. Ale, co by tady mohlo být ještě? Ale můžeme se i vracet k botám, jestli jsou tam nějaký fakt hodně zajímavý ještě. Spíš už je tam jenom taková sbírka těch starších top. Ty, na které jsem nejvíc hrdá, jsem odprezentovala a jednu z prvotin jsem taky odprezentovala. Veškerou amplitudu mezi tím už si člověk musí domyslet sám, anebo se podívat Dobře, na můj Facebook. Tak jednu věc na závěr. Pojď si vybrat jednu věc na závěr. Tak já si vyberu ještě jeden pásek, protože tohle už je skutečně... A tohle už Jak je skutečně... To děkuju. Tohle už je skutečně replika. Kování je replika nějakého nálezového a ten řemínek mezi tím je barvený samozřejmě ručně jako všechno ode mě, ale tentokrát ne lihovým mořidlem s nějakou chemickou barvou, ale s přimíchaným včelím voskem a rozemletým kořenem mydlice barvířské. Takže přírodní. Takže vyloženě přírodní a historický recept mořidla. Wow. Tak. A na ten recept si přišla kde? Dneska už naštěstí jsou publikace. Ještě před rokem 2000 se dařilo všem barvířům strážit velmi úzkostlivě své know-how a všechna svá tajemství, ale v dnešních internetových časech už to nic nezůstane svatý. Redditu někde. Přesně, ke všemu se dostanu. Hele, a to kování... To je taky tvoje práce? Nebo... Kování už není moje práce, to ne. Ale je to taky ruční práce. Takže tenhle pásek je taková nějaká kolaborace s někým, s kovářem. Tak. Dobře, tak já ti děkuju tady za fotky. Takže dobře. Končíme tady slideshow. Končíme prezentaci, já si ho tady odložím. A ještě jsem se tě chtěla zeptat, co máš nějaký takový jako plány do života, čemu by ses chtěla věnovat, jestli té hudbě, nebo tomu řemeslu, nebo tak nějak všemu, nebo... Problém tady s tím širokým rozpětím je, že všechno mě baví víceméně stejně, takže zvolit si jenom jednu cestu je obtížný. A navíc jsem dlouhodobě přesvědčená o tom, že proč by se člověk měl volit jenom jednu cestu? To vedlo například ve vysokoškolském prostředí, tohle vedlo k tomu,
že dneska jeden odborník nerozumí druhému, ačkoliv pracují ve stejném ústavu a jsou od sebe jenom o jedny dveře. Takže v úplně ideálním případě bych se dál chtěla věnovat hudbě a dál se chtěla věnovat řemeslu a primárně asi tomu obuvnictví, protože v tom se shlížím. Ha, lhala jsem, říkala jsem, že všechno tak vyrovnaně, to obuvnictví má primární pozici trošičku. Něco navíc. Tak. Což my jsme se tady o tom bavili před natáčením, to je vlastně jako obuv je téma pro transholky. I transkluky. I transkluky, ano, i pro transkluky. Je to pravda. Protože my prostě trans lidi máme atypické velikosti, že jo? Tak. Samozřejmě náhradních řešení se nabízí hodně. Dokonce jsem jednou narazila na názor, že holky, nakupujte boty v Holandsku. Holanďanky jsou totiž nejvyšší v Evropě. Takže průměrná velikost je tam o 2 až 3 čísla větší než třeba u nás. Ale stejně si myslím, že pořád je to díra trošku, díra na trhu. Mm-hmm. Kterou nevím, jestli se odvažuji zaplnit, ale moc ráda bych. Že bys ráda šila boty pro jiný transholky. Takže jestli se tady někomu líbily, tak prostě do popisku videa, tam je odkaz na tvůj Facebook. Děkuji za reklamu, trošku se stydím. Ne, já vždycky tady dělám reklamu na lidi, to je potřeba, jako marketing. Na lidi jo, ale na ty, no dobře. To... Marketing je potřeba. Z marketingu to nejde. Hele, a jsme tady v transu dneska. Takže bychom teď otočili list. A bavili jsme se tady tak jako okrajově o historii, takže bychom mohli přejít k tvojí historii. K mojí historii. Takový oslý můstek. Dobře. My jsme s ním vlastně trošku začali, než jsme se vrhli na řemeslo. No. Většinou se lidí ptám, kdy začaly mít takový první pocity, že to mají jako jinak než ta většinová společnost, než třeba spolužáci nebo vrstevníci v dětství, jako samozřejmě u každého to je jinak. Já si nejsem úplně 100% jistá do teďka, ale došla jsem tak nějak k tomu, že před odchodem na střední, tedy ve 14, 15 letech, během střední to pak začalo být kritický a vyloženě coming out vlastně v 19 nebo ve 20. Nic si nepamatuju, to je to pár let zpátky. Máš to jako v mlze. No, tak není to... Já jsem byla vždycky špatná s číslama a s datama, takže v tím mlze by to bylo i bez toho emočního přídavku, ale samozřejmě... No ale tak jako ty emoce, jo, jestli si dokážeš teda vzpomenout na to, co se v tobě dělo předtím, jako co se v tobě dělo, že jsi prostě dospěla do toho stavu, že jsi uvědomila tu svoji identitu a rozhodla se s tím jít ven. Já si myslím, že rovnou můžu přejít k té úplně nejkonkrétnější vzpomínce, s kterou jsme vlastně tady začali, k té dámě v nesnázích, protože jsem si na sebe navlékla spodníčku, surkot, všechno, převlékla jsem se úplně, takže vlastně přes oblečení. A potom, když jsem se na sebe brala zpátky to mužské, ten mužský kostým, tak jsem si říkala, ale to předtím nebyl kostým a tohle je? Hele, a jak se to stalo, že jsi v tom LARPu hrála ženu? Bylo to už nějak, jako, že vlastně byla to náhoda, anebo jsi tam do toho tak trošku jako, jsi jako o to přihlásila? Tak půl na půl. Jako myslím, že jsem na půl v žertu a řekla, že by mi nevadilo hrát ženskou roli a potom, jak už jsem říkala, mě vybrali, že jsem nejvhodnější. Byly tam i cis holky, ale já jsem byla vybraná jako ta nejvhodnější kandidátka na to, abych hrála dámu. Takže si myslím, že mi ti kamarádi s tím coming outem docela pomohli v tomhle. Nebo určitě s uvědoměním, s coming outem taky. Takže tenhle ten jeden LARP byl pro tebe takovej ten iniciační moment. Iniciační, takový to prostě uvědomění si ty identity, že tohle to je to, co by si chtěla prostě od rána do večera. A naopak od té doby jsem si vždycky připadala, že hraju tu mužskou roli, ne naopak. A jak to pak probíhalo dál? No, potom po nástupu na střední
jsem to vlastně docela potlačila v sobě, protože to prostředí bylo takové maskulinní, přece jen jako byli jsme třída truhlářů a kytarářů, samí kluci, a žádný jako odbočky od toho se netolerovaly. Ne, že by to bylo vyloženě toxický prostředí, ale necítila jsem se dost bezpečně na to. A mezi samýma chlapama jako vyautovávat. No. Ale nakonec si myslím, že to přijali dobře. Kteří se o tom dozvěděli, já jsem se docela odstříhla od toho, protože už jenom kvůli tomu, že tu střední mám dost daleko od svého bydliště, i předchozího, i současného, vlastně opisuju takový lichoběžník po republice. Já jsem původně z Českého Krumlova, střední byla v Hradci Králové, vejšku mám v Brně a bydlím v Praze. Ty jsi taková prostě... Nezastavitelná. Nezastavitelná. Obyvatelka České republiky. Prostě. Tak. Všude. Ve všech krajích. Tak, to by tak. Nějaká stopa. Takže na té střední se začala vyautovávat... Začala ale hodně opatrně a skutečně striktně mimo to školní prostředí, kde jsem se toho z mnoha různých důvodů obávala. Měla jsi teda nějakou takovou skupinku přátel, se kterou to začalo? To pokud ne... jdou jeden až dva lidi označit za skupinku, pak ano. Jeden. Dva už by mohly být. Skupinka o jednom až dvou členech asi se dá. Tak, ale já jsem vždycky měla málo přátel. A co v rodině? Mám úžasnou a milující maminku, která nebyla ani naštvaná, ani neschvalující. Byla smutná. Možná doteď je, ale už je smířenější, takže smutná není. Svého otce neznám, ale svého otčíma považuji víc za otce, než bych mohla toho svého biologického teď po těch letech, kdy se neznáme, považovat. Ten to taky přijal dobře, tak podporoval. On je takové přímé povahy, takže často se holky bojí reakcí svých otců a kluci reakcí svých matek. Tak říkám, že u mě to bylo u obou dvou rodičů v pořádku. A bála jsi se, když jsi s tím za nima přišla? Nebála jsem se nepřijetí, bála jsem se právě toho, že je nějakým způsobem raním, že je připravím o dítě. Ale... Ale nakonec to dobře dopadlo. Tak to je skvělý. No, oni jako ty maminky vždycky, že jo, mají takový obavy. A je to... No, jsou tam jako vlastně dvě roviny. Jedna je, že lidi mají spjatý ten gender s identitou, takže mají opravdu pocit nějaké ztráty, jako ano, že je toho, to tak. Jakoby syna nebo dceru, kterou znali, tak najednou se jako ta osoba někam vypařuje a pak se bojí o budoucnost toho svého dítěte, že jako do čeho se to pouští, že jo. O budoucnost a mnohdy i třeba o přítomnost. Moje maminka byla konkrétně hrozně smutná z toho, co mi to způsobila. Ne, že by si kladla za vinu to, že mi chyběl mužský vzor v dětství, nebo že mě nějak nevedla správně, aby... Hledala tu příčinu nějakou v sobě. Jakoby. Právě. A tam je taky jako ta věc, že vůbec... A to má spousta rodičů, že oni mají tendence hledat nějakou příčinu. A samozřejmě jsou nějaké jako teorie, jako vědecký, různý, jakože já nevím, nějaká hormonální nerovnováha, nic z toho není prokázaný a vlastně jako ta příčina ani nemusí žádná být. Právě. To může být prostě jen tak všechno. Já jsem to vzala celé jako velmi specifickou situaci, která mi i soucnem byla dána k tomu, abych se s ní nějak vypořádala. To byla dobrá formulace. Tak. Dokážeš to ještě zopakovat? Specifická situace dána mi soucnem k tomu, abych se s ní nějakým způsobem vypořádala. To je perfektní definice. No a
objednala ses pak na sexuologii, nebo... Ano. Objednala jsem se k paní Fivkové, která byla mediálně nejdostupnější, řekněme, ze všech sexuologů, o kterých jsem tehdy měla ponětí. Je dobře, že už jsou dneska možnosti, jak si takového specialistu vyhledat. A dokonce neměla termín ani za tak dlouho. Dneska už jsou sexuologické ordinace plnější než před těma pár lety. Vím, že jsi říkala, že nejseš moc dobrá s těma číslama, ale kolik tak jako zhruba let je to zpátky? Odhadem 3. Mm-hmm. Takže objednala jsi se teda k Fivkový, nebylo to tam nějaký moc dlouhý to čekání? A co ta první schůzka? Jak to probíhalo? Víš, už se to vůbec nepamatuju. Byla taková... Já vždycky... Když jsem u doktora, já k doktoru moc nechodím, nemám ani jak se tomu říká? Důvod. Ne, důvod, takového toho obecního. Jo, general practitioner a česky no, se to jmenuje... No, česky taky nevím právě. Česky se to jmenuje obvodák. Ano, obvodák, tak toho nemám. K doktoru moc nechodím a vždycky, když u nějakého jsem, tak jsem hrozně formální, taková britsky odtažitá, tak si myslím, že ta moje první zkouška u ní byla taky taková, že jsme si tak jako předali ty listiny, na kterých bylo psáno, co, kam, kdy a jak, a taky mě požádala o ten životopis, u kterého mi pak na druhé schůzce vyčetla, že je právě tak formální, z toho teďka zpětně vyvozuju, že jsem byla fakt upjatá. ale proběhlo to vlastně bez průtahu. Jakože tam, no, bez průtahu, tečka, tak. A myšleno jako, že ty chtěla si hormonální terapii a ona ti jako bez, řekla ti prostě, že... V podstatě mi ji předschválila už na té první schůzce. Jo, to byl můj případ taky, ale jakoby ne všichni mají to štěstí u paní Fiskový, takže gratuluju. Dobře, děkuju. Jako stává se i, že tam lidi jako rok tam nějak jako docházejí. Bohužel jsem slyšela. Takže se mi podařilo přesvědčit svým strohým vystupováním. Asi si říkala, tohle toho člověka radši nebudu si poštvávat proti sobě. Možná, nevím. Zase na druhou stranu jsem hrozně měkká osobnostně, takže si nemyslím, že bych na kohokoliv mohla působit nějak výhružně. A absolvovala si teda taky asi Vajse, ne? Absolvovala jsem Vajse a to mi přijde naprosto humorný ta návštěva u něj, protože člověk tam vypisuje ten IQ test na chodbě u Apolináře. Kolem mě provedli delikventa v poutech sexuálního. No mě taky, já to vždycky všude říkám. To jsem prostě... Ještě bez časového limitu. Když se to jako stalo, tak pak jsem vyšla ven a napsala jsem o tom jako vtipnej post na Facebook, jakože mě to v tu chvíli přišlo humorný. Já jsem neměla smartphone, ale jinak bych ho napsala taky. Ale mezi tím se teda přiznávám k tomu, že už mi to přestalo připadat humorný. Jo. Když už jako slyším ty historky. Bohužel, no. Jakože prostě jsme tam fakt jako na jedném, u jednoho specialisty prostě s těma, jako já nevím... Ten týpek, který tam prošel, toho vedli v poutech a ještě měl doprovod. Asi 7 lidí šlo. S mým šli jenom 2 strážníci. Se mnou šel velký doprovod. A to jsem si říkala, ty vogo, tak ten musel fakt jako něco strašného províst. A já jsem tady jako u stejného. Prostě u stejného. A na chodbě píšu IQ test. Na takový rozvrzaný židličce ze školy a IQ test vytisknout napsaný na psacím stroji. Ano. Myslím, že datace toho je... Do toho se nepouštějme. Ale to se tě možná mohlo líbit, že to bylo takový historizující všechno. Mě historie 20. století nepřitahuje. Aha, škoda. Ale jako celkově ten sexologický ústav vypadá trošku jako strašidelný zámek. Strašidelný zámek s interiérem ze 70. let, ano. A i s myšlenkovým interiérem. Tak teď jak z tohohle toho ven. Já se napiju. Tak, na zdraví. Doleju si. Ještě nemusíš.
No. Nevím, jestli nebude úplně nekorektní to zmínit, ale teďka po těch pár letech u paní Fivkové zvažuju změnu sexuologa, protože já se nechci do nikoho obouvat, ale paní Fivková je skvělá převaděčka. Když k ní člověk přijde s jasným cílem, tak mu podá pomocnou ruku a přetáhne ho z jedné strany na druhou. Ale pokud k tomu má člověk nějaké doplňující své stavy, emoce, informace, tak přestává ta spolupráce být tak výhodná. Nebo jak to říct? Tak příjemná. Já jsem od ní už přešla. Bylo to asi po roce, nebo po roce a půl. A bylo to vlastně, že ze začátku na té první schůzce já jsem měla fakt intenzivní pocit, že ji otravuju. Jo, že jako... ale zároveň jako... Ale všechno jako proběhlo korektně. Taky mi vlastně, jakoby, jak si říkala, tak na té první schůzce mi přislíbila, že mi ty hormony předepíše a tak. Ale já jsem potom chtěla vlastně i zkoušet různý jiný dávkování. Trošku variovat já s tou vlastní to, léčbou. Ale přiznám se, že jsem to neskoušela. Že jsem nepřišla za ně a neřekla jsem, hlejte, já bych zkusila teď jako jiný jako dávky. Bych ráda zkusila, ale jako slyšela jsem o tom, že není k tomuhle jako vstřícná. Popravdě jako nevím, jako nemám tu úplně osobní zkušenost, ale přišla jsem potom k Petře Vrzáčkový, k doktorce a teďkon tam je to prostě úplně jako, tam mám úplně jiný pocit jako i z toho jako z té obyčejné komunikace jako mezilidský. No. Je to lečtější. Není to tak rigidní. Já teda u ní ještě nejsem, ale zvažuju přestup ke stejné sexuoložce. Tak je asi dobrý se objednat co nejdřív, už. Protože prej roka půl se teď čeká u ní, že se to nějak jako rozkřiklo. A jenom jako teda pro diváky, když by se teď na to někdo koukal, kdo se chce objednat na sexuologii, tak Praha je zabitá. Ale poměrně údajně docela volno v kalendáři by měl mít doktor Turčan z Olomouce, takže to znamená udělat si takový příjemný vejlet vláčkem. A nebo doktor Tomeš, myslím, že se jmenuje. Jestli jsem se spletla, tak to dám do titulku. Tomeš z Plzně. Ten by měl mít taky docela volno a je taky velmi vstřícný a fajn. A je to taky poměrně příjemný výlet vláčkem. A je to taky poměrně příjemný výlet vláčkem. A samozřejmě záleží na tom, z jaký části republiky jste. Jo. Ale nebazírujte, už jsem to tady říkala mnohokrát, nebazírujte na té lokaci, jo, že když jste z Prahy, že musíte do Prahy, protože je lepší jet prostě 3 hodiny vláčkem, než čekat roka půl na zadku v Praze. Jo. No, a tak si začala brát hormony. To bylo osvobozující. Samozřejmě zpočátku úplný nadšení. Každý den jsem hrozně chtěla vysledovat, jaká ta změna už přišla. A potom, když začaly skutečně přicházet, tak už to nadšení trošku stihlo ochabnout, ale znova ho to obnovilo. Protože ono to není hned první není to první den. Ale jako... hned ty první dny už jsou ty psychické změny. Přesně. No. Je to vlastně trošku placebický efekt, ale co už, funguje. A já jsem to teda měla jakoby v obráceně, protože já jsem jako v tu chvíli, kdy jsem začala brát, tak jsem prožívala nejtěžší chvíle svého života. Takže pro mě naopak jako to, jak ti to jako nabůstuje ty emoce, tak já jsem byla úplně prostě, já jsem jenom brečela od rána do večera. Jako. To rozpětí té emoční sinusoidy bylo potom opravdu velký. No? Takže i ups, i downs byly mnohem vyšší a hlubší. No a ty tělesní? Jak to zhruba si prožívala? Zhruba po 2 měsících už jsem si začala říkat, že si je nepředstavuju, ale že už tam skutečně jsou a byla jsem z nich velmi nadšená ze všech. Protože prostě ta moje fyzická schránka, ten kožený vak, který obývám, začal nabývat těch tvarů a rozměrů a vlastností, který jsem vždycky cítila jakože správněji, že jsou moje a když jsem se k ním přiblížila náhodou předtím kdykoliv, varovacím prádlem, vycpáváním podprsenky anebo zjemňováním kůže po praxích na střední, jsem měla vždycky hrozně hrubý ruce. Zároveň se mi to líbilo a zároveň jsem se nemohla dočkat, až si je ošetřím. Tak to se zopakovalo, tohle nadšení. Jak jsi teď dlouho asi na těch hormonech přibližně?
Přibližně. Vztáhnu to k těm řečeným 3 letům, tak nějak 2 a něco. Velký kus 3. roku. Máš v plánu ještě nějaké další věci? Jestli ti nějaký... to nevadí o tom mluvit? Nevadí. Samozřejmě jsem trošku nespokojená s tím, jaké škody testosteron napáchal na mojí kostře a zvlášť na hlavě. No. Prostě mužské nadočnicové oblouky nejsou nic, co by se mi extra líbilo, co bych extra stála, ale zároveň je to opravdu velký zásah. Jsem hrozně rozpolcená, co se tohohle týče. Jakože moc přemýšlíš stojím... jako o plastice nějaký obličeje. Případně. Mm-hmm. Moc stojím o ten výsledek, ale ta brutální cesta, která k tomu vede, tak nevím, jestli jako... Ne, že by mi vadilo, že by do mě jak to jako říct? Jsou tam rizika, jo? Já jsem mluvila s holkou, který vlastně po těch plastických operacích obliče jako ochrnul kus toho, jestli tam skřípnul nějaký nerv a že má jakoby tady permanentně křeč jako v části obličeje, jo? A není to legrace, no. Může se to stát. Já si myslím, že pokud se někdy moje rozpolcenost jako sjednotí na nějakým názoru, tak spíš ne, protože prostě se smířím se svým osudem a nic není perfektní. Dokonalost je největším nepřítelem hotového díla, jak se říká mezi řemeslníky, tak to dovolím si vztáhnout i trochu na sebe. Dokonalost a očekávání. Očekávání. Dobře. No. K tomu jakoby. To si zase vezmu od tebe do těch řemesel. Nejhorší je prostě očekávání. Když prostě nemáš očekávání, tak můžeš být pak už jenom spokojená. Tak. Můžeš být rozčarovaná z výsledku. No a takový ty operace, které náš český stát vyžaduje k tomu, abychom se mohli přepsat i v občance, tak k tomu se stavím podobně rozpolceně. Uh-huh. Nemáš zatím... Stojím o ten výsledek, ale nestojím o tu cestu k němu. Uh-huh. A určitě ne z toho byrokratického důvodu. Prostě, aby nás náš státní aparát kvůli jednomu písmenku nutil zasahovat si do těl, to mi sympatické není. A dokud to tak bude, tak... Já říkám, kdyby přišla Arabela s kouzelným prstenem a kouzlem to udělala prostě perfektně a dokonalý bez bolesti, tak to beru všema 10. Hned, ano, ale... prosím. Ale jako... Takhle fakt ne. A zjistila jsem, že se dá v pohodě žít s tím. A... Poměrně příjemně. Jak zvládáš tu... Nechala jsi změnit, protože Filoménu ti asi nepovolej. Filoménu mi nepovolili. No. Filoménu ti nepovolili. Máš nějaký neutrální jméno? Mám neutrální jméno. Trošku dobře se s ním operuje. Zvolila jsem si takové, které je v českojazyčném prostředí vnímáno téměř výhradně žensky. Muriel. Uhum. A k tomu můžu něco rovnou říct, protože tak říkal můj děda mojí mamince, když byla malá. Aha. Moje maminka se jmenuje Tereza, ale děda jí říkal Muriel. A ona si myslela, že jména Muriel a Tereza jsou ve stejném vztahu jako Josef a Pepa. Fakt? Že to je prostě varianta téhož, nebo Jan a Honza, že jsou ve stejném vztahu. Takže já jsem teď moje malá maminka. V občance aspoň teda. A tak Muriel, to je fakt pěkný jméno. Buď to se dá vnímat, že je španělského původu, anebo irského. Já vnímám spíš ten irský a znamená to dcera moře. Uh-huh. Jsem taková naplavenina. Hele, a teďko teda studuješ vysokou a tam už teda jsi vyautovaná. Tam vlastně proběhla role, tam proběhl ten sociální coming out. Ten sociální coming out a tam je to jak? Tam to proběhlo naprosto řekla bych bezešvě, bez problémů, bez zádrhelů. Sice jsem pořád v informačním systému univerzity vedená jako muž. Samozřejmě. A když mě oslovují studijní... Je to strašně nutné to tam evidovat. Hrozně důležitý, přesně. Když mě oslovují studijní referenti, kteří o tom neví, tak používají to původní oslovení. Ale dead name už nemám. Ale seš tam Muriel. Pod neutrálním jménem. Protože musíš být. Takže ano. Oni ti říkají Muriel jako v mužském rodě. Tak. A nepřijde jim to, možná jim to přijde zvláštní, ale proč odpočívat z naběhlých kolejí? Nicméně, možná je to taky škola, tím... teda která a kde? Filozofická fakulta Masarykovy univerzity, zrovna chci říct. A že to se možná na tom taky projevuje, že ty fildy jsou takový liberální prostředí. Takže i spolužáci, i vyučující to berou bez problémů. A dokonce i jeden velmi starý kantor,
nechci říkat velmi starý, pardon, to se nesluší, ale... To je ageismus. Ageismus, přesně tak. Nicméně... Nebudeme dopouštět tady ageismu. Určitě ne, omlouvám se mu. Nicméně, kdyby chtěl, tak už může být v důchodu. Takhle to řeknu, to je kulantnější. Tak ani ten s tím neměl sebe menší problém. To je super. Hele, a ty se zajímáš hodně o tu historii. To nepopřu. Jak říká se, že trans lidi tady byli vždycky nějakým způsobem. Zajímáš se i takhle o historii určitě, transgenderu? Mě by skutečně zajímalo, jestli existuje nějaká trans osoba, která není výzkumník na svoje vlastní téma, protože ze všech nás se stávají amatérský endokrinologové, amatérský sociologové, etc. Samozřejmě, že jsme tady byli vždycky, jenom prostě i vlastně i homosexualitu, která je mnohem, řekněme, delší dobu přijímaná, tak ta i ta byla tak intenzivně zametaná pod koberec, že si myslím, že to je jenom výsledkem toho, že dnešní věda je primárně ještě pořád, ačkoliv se to mění k lepšímu, tak ještě pořád doznívá to, že to dlouho bylo doména cis hetero bílých mužů, kteří prostě všechny ty zmínky o té jinakosti uklízeli. Například teďka nedávno jsem četla nějaké pojednání, které vyplavalo spod koberce o generálu, teď nevím, jestli to hodnot říkám správně, každopádně Henry Pulaski, aktér americké války za nezávislost, že taky spadal nějakým způsobem pod... Že to byl trans muž? Ano. Jestli ne přímo trans muž, tak aspoň něco na tom spektru blížící se tomu. V době, kdy ještě neexistovaly hormony. Přesně. A v době, kdy neexistovaly trans lidi, podle vědy. Tak on si dovolil vést vojsko americké ve válce za nezávislost. O Hanse Sarku se to říká, to taky, nevím, jestli taky, je nějak jako prokazatelný. Tam to vnímám možná spíš jako ústupek módnosti, ale nevylučuju to určitě. Říct. Máš ještě nějakou takovouhle zajímavou transpostavu, o který se moc neví a nemluví z historie? Nemám. Mám toho Pulaskyho, kterého vždycky zmiňuju. Já jsem, a to tak není úplně historická postava, já jsem jednou na Wikipedii náhodou narazila, když jsem si tam studovala o americkém jazzovém pianistovi, ale jakoby on umřel relativně jakoby nedávno, je to spíš jakoby postava, která byla hodně jako třeba aktivní třeba v 50. letech a tak. A on to byl jako trans muž a já si právě nejsem jistá, já si myslím, že většinou života nemohl brát hormony, že to ještě jakoby nebylo předepisovaný. Ale ta pointa je v tom, že to o něm nikdo nevěděl, ani jeho nejbližší rodina. A že se na to přišlo až vlastně pár okamžiků před jeho smrtí, kdy on dostal infarkt a přijela záchranka a při té resuscitaci se na to přišlo. Ale on jakoby neměl žádný ty operace za sebou nic, ale prostě dokázal... Ale sociálně naprosto bez problémů. Sociálně naprosto bez problémů žil a dokázal to tajit úplně před nejbližšíma, což... obdivuhodný jako... Vlastně mi mlha vytává na mysli. A dám do titulku jeho jméno, kdyby si to chtěl někdo vygooglovat. Tipton se jmenoval. Tipton, dobře, to se podívám. Ne, se pak ale to je až tak jako historická postava, to je postava ze 20. století. Dobře. Teďka vytává na mysli ten francouzský markýz, ale to byl spíš glorifikovaný transvestita, těžko říct, to nevím, do toho se nechci pouštět, navíc se nevzpomenu ani, jak se jmenoval, takže, ale ptala se na historické postavy, tak. Teďko nedávno byl článek a to zase teďko budu, že jo, samozřejmě to nemám v paměti úplně přesně, jak to bylo, ale... Všechno jistý titulky. Nebo co nevejde do titulku, jak se vyjde do popisku videa. Ale že někde nějaký archeologický průzkum odhalil kostru, která měla vlastně jakoby ženskou výbavu a přitom vlastně jakoby morfologicky byla jakoby mužská. To jsi mi úplně připomněla to, že se říká, že třeba Vikingové vůbec neřešili gender. Že mohla vládnout stejně dobře žena jako muž. Ale myslím, že
tady právě jako z raného středověku už se nám nemohlo nic dochovat písemně, že tam nejsou žádný průkazný historický věci. Nicméně... No tohle to si teda načala taky zajímavou věc, že sice žijeme v takovém jako kdyby patriarchátu, ale prostě ve Velké Británii mají královnu, která tam vládne už prostě nekonečně dlouho. A v Německu vládla prostě Angela Merkel strašně dlouho taky, takže jako Margaret Thatcher měli v Británii, jako ženy taky. Irsko mělo prezidentku teďka před současným prezidentem. Ženy se k tomu taky dokážou jako dostat, když na to přijde i v tom patriarchátu. Určitě, ačkoliv volební právo ačkoliv. Nemají o moc déle, než vládne Alžběta druhá. To je zajímavý, jak jako v té monarchii to jako nebyl problém být jako... No a předtím vlastně ženy neměly volební právo a byla třeba královna Viktorie, že jo? Jako, že a tato, někomu to nepřišlo jako divný, že? Možná to tam trošku maže ten majestát. My, to přece není ona nebo on. My král, nebo my královna. Že jsou králové a královny nebinární. Z nutnosti svojí funkce. Myslím si, že jako fyzická osoba asi většina jich, nevím, možná ne, ale většina jich binárních poměrně bude. Asi jo, To už jsou takový spekulace. Jasně. Co bys popřála českým translidem do budoucnosti? Já to chci říct nějak hrozně hezky, takže mi možná bude chvíli trvat. Ty všechno, co říkáš, tak máš takovou jako hodně květnatou mluvu. A mě baví vidět, používat češtinu v celé její bohatosti. Že si dáváš jako fakt jako práci s tím, jakoby vycizelovat ty věty. Vycizelovat? Oceňuji toto adjektivum. Co bys popřála českým translidem do budoucna? Lásku, mír a harmonii. Je, to je hezký. A tím bych to tak pěkně uzavřela. Takže já ti, Filoméno, moc děkuju za tvoje hezký povídání, za to, že jsi tady s náma podělila o svůj řemeslný talent. Děkuju samozřejmě zase divákům, že to takhle nějakou vydrželi zase. Dlouho se na nás koukat, dejte samozřejmě subscribe a zvoneček, že jenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček. Lajkujte, komentujte, šerujte. V popisku videa mám případně odkaz, kdybyste třeba chtěli finančně podpořit tenhle ten projekt můj. A mějte se všichni krásně, ahoj. Ahoj. Tak, to je dobrý. Tak super, děkuju. Já děkuju za pozvání. Víš, už to bylo dobrý, ne? Jo. Nerpozitám. Zvládla jsem rozmrznout hezky. Ačkoliv je tam zase docela zima. Perfektní. Tak prosím. Jo, tady to dáme takhle. Tak, a teďka ti čeká úklid.